Jirka Čepelák se narodil v roce 1978 a již od dětství vyrůstal mezi motokrosovými stroji. Bylo to díky jeho otci, který se motokrosu aktivně věnoval a malého Jirku do tajů tohoto sportu postupně zasvěcoval. Stal se jeho prvním trenérem, mechanikem a sponzorem zároveň a má největší podíl na jeho úspěšné kariéře. 1989. Poprvé na startu opravdového závodu v kubatuře do 85 kubických centimetrů, ve které setrval 5 let. 1994. První titul mistra republiky a příprava na přechod na větší 125. 1995. Sbírání zkušeností na silnějším stroji nejen mezi juniory, ale již i mezi dospělými. Zároveň poprvé okusil atmosféru mistrovství Evropy a mistrovství světa. 1997. První titul seniorského mistra České republiky. 1999. Podepisuje smlouvu v německém týmu a většinu svých závodnických aktivit přesunuje na západ od našich hranic. Zároveň definitivně přechází do třídy 250, ve které absolvuje i seriál závodů mistrovství světa. 2002. Vrchol kariéry. V celkovém pořadí mistrovství světa skončil na 16. místě a v německém mistrovství získal skvělé třetí místo. V tomto roce se také poprvé podíval do exotického Kataru, kam místní bohatí šejci pozvali nejlepší světové jezdce k exibičnímu závodu na poušti. 2003. Výborný úvod sezóny v životní formě. Přichází však vážné zranění v podobě zlomeného kotníku hned v prvním závodu mistrovství České republiky v Pacově. 2004. Dostává se do své dřívější vrcholné formy a na závodech světového šampionátu ve Španělsku obsazuje v rozjížďkách 9. a 11. místo. 2005. Po tvrdé přípravě se opět zranil před prvním závodem domácího šampionátu. Vzhledem k tomu, že v posledních letech to bylo již potřetí hned v úvodu sezóny a celá zimní příprava tak přišla vniveč, rozhodl se ukončit svou profesionální kariéru. I nadále však u motokrosu zůstal. Založil juniorský motokrosový tým a otevřel si prodejnu se zaměřením na motokros. Tak to byl poslední závod mé kariéry. Za 14 let na domácích a zahraničních tratích jsem toho poznal opravdu hodně a proto bych rád předal zkušenosti nastupující mladé generaci. A z tohoto důvodu jsem se rozhodl natočit tuto kazetu. Každý, kdo se chce věnovat motokrosu, se pochopitelně neobejde bez motorky. Její výběr je pro začátečníka velice důležitý a z tohoto důvodu jsem si vybral firmu Sete KTM z Lašimi, která je výhradním dovozcem motocyklů značky KTM. Motocykl je základním prvkem, se kterým se každý nový adept motokrosu setká. Správný výběr motocyklu je jedním z rozhodujících faktorů pro první krůčky v krásném, ale náročném sportu, jakým motokros bezesporu je. KTMky mají nejširší nabídku motokrosových speciálů pro všechny věkové kategorie. Nejmenší motorka umožňuje začít již od 5. roku mladého závodníka. Jedná se o motorku o obsahu 50 kubických centimetrů s automatickou převodovkou, která je vhodná k získání základních jezdeckých návyků. Protože je tato kubatura určená pro děti ve věku od 5 do 8 let, vyrábí se ve 4 velikostech. Další třídou jsou motorky 65, které jsou určeny pro závodníky ve věku od 7 do 12 let. Mají již ovládací prvky jako velké motorky, to znamená manuální řazení a spojku. Pro přechod na větší motorku je rozhodující zvládnutí základních jezdeckých dovedností. Pokud je však mladý jezdec výrazně šikovný, doporučuji přejít na silnější motorku a do vyšší kategorie. Po 65 následuje třída 85. Tyto motorky jsou vyráběny s malými a velkými koly, protože tato kubatura je určena pro 11 až 15 leté jezdce, jejichž fyzické dispozice jsou v tomto období velice rozdílné. Z vlastní zkušenosti doporučuji použít malá kola pouze pro seznámení s 85 a následující sezonu pokračovat na kolech velkých. Představování pokračuje velkými motocykly, z nichž nejslabší je 125, která je určena pro jezdce od 14 let. V této třídě je možné závodit i se čtyřdobou 250.
Nabídka končí u kategorie Open, do které patří dvoutaktní motorky s obsahem 250 kubických centimetrů a čtyřtakty s obsahem 450 a 525 kubíků. Na těchto motocyklech závodí již ostřílení jezdci. Každý jezdec by měl také zvládnout údržbu motocyklu, jeho seřízení a drobné opravy. Ukážeme si některé základní činnosti, které musí každý motokrosař umět. Před první jízdou na novém motocyklu je důležité správné nastavení ovládacích prvků a platí zde pravidlo tzv. Zlaté střední cesty. Jedná se o páčku spojky, páčku přední brzdy a pedálu zadní brzdy, který by měl být ve stejné rovině jako stupačka. Posledním ovládacím prvkem je řadička, která stejně jako pedál zadní brzdy má být v rovině se stupačkou. Další důležitou činností je údržba motorky mezi jízdami. Kromě samozřejmé kontroly benzínu v nádrži je nutná kontrola hladiny vody v chladiči, dosah znečištění vzduchového filtru, kontrola napnutí řetězu, údaje uvádí výrobce motocyklu v manuálu a kontrola volnosti drátů v kole. Mezi základní pravidla údržby motocyklu patří i příprava na mytí. Vzhledem k tomu, že se používají vysokotlaká mycí zařízení, musí se zabránit průniku vody do nežádoucích míst. Motorka se zásadně myje bez sedla, nádrže a bez filtru, který nahradí speciální těsnicí poklička. Nesmíme také zapomenout na špun do koncovky výfuku. Pro bezproblémový provoz motorky a její životnost je důležitý čistý vzduchový filtr. Proto je nutné se jeho čištění a údržbě velmi věnovat. Vždy je vhodné mít minimálně jeden vzduchový filtr do rezervy. Filtr se pere ve speciálním roztoku, který je pro tyto účely vyroben. Z osobní zkušenosti doporučuji po použití tohoto roztoku filtr ještě několikrát vyprat v jarové vodě. Když je úplně suchý, namažeme ho speciálním olejem pro vzduchové filtry. Je nutné, aby byl filtr olejem napuštěn, ale poté je potřeba ho silně vyždímat. Výměna pláště nebo poražené duše je v motokrosu věc více než častá. Proto je dobré tuto činnost opravdu velmi dobře ovládat. Nejdříve musíme vypustit vzduch z duše a povolit tzv. Halter, který slouží k zajištění protočení pneumatiky na rávku. Následně odmáčkneme pneumatiku s obou stran rávku a montpákou začneme zouvat pneumatiku. Poté vyjmeme duši a sejmeme pneu z rávku. Důležité je mít zatlačený halter. Nazouvání začínáme vložením rávku do pneumatiky v místě halteru a montpákami dokončíme nazouvání gumy na jedné straně. Následuje vložení duše. Je třeba dát pozor, aby nebyla někde po obvodu stříplá, zejména u haltru, a aby byl ventilek kolmo v rávku. Nazouvání dokončujeme montpákami. Začínáme vedle haltru po obvodu celého kola a končíme opět u haltru, ale z druhé strany. Poslední část pláště zasouváme do rávku po zatlačení haltru, který dotahujeme až po nafouknutí kola. Tak máme za sebou první seznámení s motocyklem, jeho výběr, základy údržby a oprav. Jen připomenu, že správná volba motocyklu je důležitá pro další úspěšné zvládnutí základů motokrosu. Nedílnou součástí základní výbavy každého motokrosaře je správné oblečení a výstroj.
Již od počátku musíme klást důraz na výběr bot, helmy, rukavic a dalšího vybavení, protože na nich závisí bezpečnost jezdce. Protože je motocross sport, který se provozuje v náročném přírodním terénu a není v něm nouze opády, musí být tělo jezdce dobře chráněno před případným zraněním. Výstroj by si měl každý jezdec pořídit u odborníků ve specializovaných prodejnách. Základním oblečením je použití podklonek a bavlněného trička pod výstroj. Dále musí mít každý motokrosař chrániče kolen nebo kolenní ortézy. Motokrosové kalhoty nejenže plní svou ochrannou funkci, ale jsou i módním doplňkem. Velice důležitým ochranným prvkem jsou motokrosové boty. Ale pozor, často se stává u úplných začátečníků, že z úsporných důvodů používají náhražky, například kozačky, a ty v žádném případě nemohou ochránit nohu závodníka. Takzvanou vnitřní botičku, ve které je noha jezdce bezpečnější a ve větším pohodlí, mají hlavně dražší modely motokrosových bot. Zároveň to ale svědčí o jejich vysoké kvalitě. Dalším místem, které je nutné chránit, jsou ledviny a horní část těla. Na ochranu ledvin a stažení břicha se používá ledvinový pás. Chránič hrudi, aby splnil svou ochrannou funkci, musí být v každém případě oboustranný. Dále je nutné chránit lokty, které jsou nejvíce ohroženy při každém pádu. Dres by měl být z lehkého vzdušného materiálu a je ideálním místem pro zviditelnění sponzorů. V každém případě dres nosíme zastrčený v kalhotách, a to nejen z estetických důvodů, ale i kvůli naší bezpečnosti. Přilba slouží k ochraně hlavy, proto je důležité při jejím pořizování zbytečně nešetřit, dále nesmí tlačit ani být příliš volná a jezdec se v ní musí cítit dobře. Rukavice jsou stejně důležité jako ostatní součásti výstroje, chrání ruce před odřením a otlačením. Jako poslední při oblékání výstroje jsou motokrosové brýle. Proti odletávajícím blátu používáme dva druhy ochrany skla. Tou první jsou odrazovací slídy a tou druhou je tzv. Roll-off, kde na úrovni očí převíjíme průhlednou fólii. Tak to by měl vypadat jezdec připravený vyrazit na trénink nebo na start závodu. Berte na vědomí, že se nevyplácí podcenit jakýkoliv ochranný prvek. Takže máme vybranou motorku, oblečení a výstroj a s klidným svědomím můžeme vyrazit na první motokrosový trénink. Motokros je náročný sport a proto je pro jezdce velmi důležitá fyzická kondice. Vzhledem k tomu, že se závodí od jara do podzimu a uprostřed sezony není na nabrání fyzičky příliš času, jsou pro silový trénink vhodné zimní měsíce. Dobrá fyzická kondice je důležitá pro každého sportovce a motokrosaři nejsou výjimkou. Při tomto sportu je tělo velmi namáháno a opotřebováváno a proto je jeho zpevňování pravidelným cvičením nezbytné. Protože motokros zatěžuje všechny partie lidského těla, je nutné posilovat každou namáhanou část těla zvlášť. Na ruce jsou vhodné kliky a přítahy na hrazdě, na posílení břicha oblíbené lechsery a sklapovačky. Záda nejlépe procvičíme protažením páteře s rukama za hlavou. Velmi důležitá je síla v nohou, kterou docílíme dřepy a výskoky na bednu. Kromě síly je u závodníka nutná také obratnost. Pro její nácvik je ideální sestavit překážkovou dráhu. Vzhledem k tomu, že pro děti není vhodné zatěžovat tělo cvičením s činkami, je vhodné, aby posilovali pomocí vlastního těla. U dospělých závodníků je ideální příprava v posilovně. Pouze nabírání síly však nestačí a proto je pro obě skupiny nutné doplnit přípravu během a jízdou na kole. Po každém cvičení je důležité se alespoň 15 minut věnovat stretchingu.
Při náročné přípravě se také nesmí zapomínat na správnou životosprávu, kterou je nutno samozřejmě dodržovat i během závodní sezóny. Každý jezdec by si měl uvědomit, že bez kvalitního fyzického základu se nelze v motokrosu prosadit a z toho, co natrénuje v zimě, bude těžit celou sezonu. Pro správné zvládnutí základních jezdeckých návyků je vhodné využít volného prostranství, kde se nejlépe naučíme základní jezdecké prvky. V žádném případě nedoporučuji začínat první trénink na motokrosové trati. Pro první kontakt s motocyklem je pro začátečníka vhodné vybrat nějaké prostranství, ale ne asfaltové parkoviště, spíše pole nebo louku, kde se kolíky nebo pneumatikami vyznačí zatáčky. Základem jezdeckého stylu je jízda ve stupačkách. Důležitý je střímený postoj, ruce i nohy jsou mírně pokrčené. Ale pozor, často se stává, že u některých začátečníků jsou pokrčená kolena víc, než je potřeba. U nejmladších jezdců bych doporučoval první tréninky jezdit pouze ve stupačkách na vytyčeném ovále. Pro pokročilého závodníka je jízda ve stupačkách stejně důležitá, ale protože již jezdí rychleji, je potřeba přesunout těžiště těla více dozadu. To samé platí pro jízdu do kopce i z kopce. Nedílnou součástí při jízdě na motocyklu je brzdění a řazení. Je důležité, aby se jezdec naučil koordinaci pohybu, protože musí dohromady zvládnout brzdění přední i zadní brzdou a do toho řadit převodové stupně. Při nájezdu do zatáčky se přesuneme ze stupaček do sedu na úpatí sedla. Zároveň natáhneme nohu, kterou využijeme jako pojistku pro projetí zatáčkou. Ale pozor, v žádném případě se o nohu neopíráme. Takže základem je jízda ve stupačkách. Při dojezdu do zatáčky brzdíme přední i zadní brzdou a současně přeřadíme na nižší převodový stupeň. Po úplném zpomalení motorky přejdeme do sedu na úpatí sedla a zatáčku projíždíme jen s minimálním plynem a s nataženou nohou na vnitřní straně zatáčky. Při výjezdu ze zatáčky v momentě, kdy je motocykl již narovnán, přidáme plyn, jdeme opět do stupaček a řadíme vyšší převodový stupeň. U úplných začátečníků doporučuji v této fázi nácviku použít pouze první a druhý převodový stupeň. Jak vidíte, začít se dá opravdu brzo, ale je nutno v takto útlém věku nebrat závodění až tak vážně a snažit se, aby to pro mladého závodníka byla stále spíše hra. Je nutné ale dohlédnout, aby si již nyní osvojil základní návyky, jako je jízda ve stupačkách a brzdění, protože v opačném případě by se nyní získaných špatných návyků v budoucnosti obtížně zbavoval. Není samozřejmě nutné začínat v tomto nízkém věku, protože s motokrosem se dá bez problému začít i kolem 10. až 12. roku života. To platí pro případ, že by se chtěl mladý jezdec stát aktivním závodníkem. Pokud se chce dotyčný ježděním jenom bavit, může začít prakticky kdykoliv. Tuto část přípravy máme již za sebou. Je důležité, aby si jezdec 100% osvojil, protože z těchto základů bude vycházet celou svoji kariéru. No a my můžeme jet na trať. Také nácvik jízdy v terénu je nutné začít od jednoduchých prvků a až po jejich úplném zvládnutí můžeme přejít ke složitějším úkolům. Musíme se naučit mít motorku absolutně pod kontrolou, protože při nácviku složitějších prvků, jako jsou zatáčky a skoky, bychom se mohli dostat do nebezpečných situací. Jízda po rovině, z kopce a do kopce v terénu je základem jízdy na motokrosovém stroji a budeme ji potřebovat při nácviku všech dalších prvků, které k základnímu vybavení motokrosaře patří. Yeah.
jízdu po rovině z kopce i do kopce platí stejná základní pravidla. To znamená, že tělo posuneme na motorce co nejvíce dozadu, abychom řídítka drželi v téměř natažených rukách, koleny pevně svíráme motorku a při plném plynu se soustředíme na přesné řazení převodových stupňů. Důležité je zachovat tento postoj i na konci roviny před nájezdem do zatáčky kvůli snažšímu zvládnutí vybržděných děr na trati. Že vše, co předvádím, zvládnou i hodně mladí jezdci, vám předvedou členové mého juniorského týmu. První dovednosti i závodnosti jízdy v terénu jsme zvládli a já ještě jednou připomenu, že tuto část přípravy musíme mít zažitou, protože teď už jdeme závodit a základy jízdy na motorce musíme mít, jak se říká, v malíčku. Dokonalé projetí zatáčky je jedním ze základních prvků, které můžou ovlivnit výsledek v závodě. Nájezd do zatáčky, brždění, řazení a výjezdní, to jsou všechno dovednosti, na kterých se dají získat cenné vteřiny. Zatáčka patří mezi obtížnější prvky abecedy motokrosaře, protože její úspěšné zvládnutí je podmíněno mnoha úkony, které do sebe musí přesně zapadnout a navazovat na sebe. Zatáčky dělíme na tři základní druhy. Tobogán, bez koleje a s kolejí. Prvním nejdůležitějším momentem pro úspěšné projetí zatáčky z kolejí je nájezd. Jezdec blížící se k zatáčce musí nejprve motorku z plné rychlosti zpomalit použitím hlavně přední brzdy, která je v tomto případě účinnější než zadní brzda, kterou pouze přibržďujeme. Pokud bychom ji přišlápli větší silou, hrozí nám zhasnutí motoru. Současně s bržděním řadíme těsně před zatáčkou nižší převodový stupeň. Ve stupačkách najedeme do koleje, sedneme si na úpatí sedla, s pomocí spojky přidáme plyn a současně nakloníme motorku. Takto musíme zůstat během celého průjezdu zatáčkou, při výjezdu ze zatáčky pouze narovnáme motorku a při stále plném plynu pokračujeme dál. Nezapomínat, že vystrčená noha je pouze pojistka proti pádu a samozřejmě čím je méně kontaktu se zemí, tím je průjezd rychlejší. Tady vidíte, že si Michal musel v zatáčce kvůli malé rychlosti vypomoci nohou a průjezd nebyl tak čistý a rychlý. Naproti tomu vítěz zvládl průjezd bez problémů a tak, jak má být. Dalším typem zatáčky je tobogán. Nájezd je stejný jako v případě s kolejí, rozdíl je pouze v nájezdové rychlosti. Tobogán totiž leží na vnější straně zatáčky a máme to tedy do něj dál. Proto je nemyslitelné najíždět do něj ve stejné rychlosti jako do vnitřní stopy. Dalším důvodem, proč tobogán projíždíme rychleji než jinou zatáčku, je skutečnost, že jeho tvrdá a vysoká stěna nám na rozdíl od koleje odpustí nepřesné vedení stopy a umožní plynulý průjezd zatáčkou. Pro dobré projetí zatáčky bez koleje je opět důležitý nájezd. Jsme samozřejmě ve stupačkách, asi v polovině zatáčky si sedneme dopředu na úpatí sedla a vystrčíme nohu, nikoli však pro odražení, ale jako prevenci proti pádu. Potom pomalu přidáme plyn a v mírném smyku vyjedeme z zatáčky, stoupneme si do stupaček, natáhneme se dozadu a řadíme vyšší kval. Tady vidíte, jak je důležitá vystrčená noha při průjezdu zatáčku jako prevence proti pádu. Uklouzlo mi přední kolo a jenom díky opření se o nataženou nohu jsem se vyhnul pádu.
Další chybou, která se stává při průjezdu zatáčkou, je předčasná akcelerace. Při ní se dostává motorka do velkého smyku a v lepším případě musí závodník ubrat plyn, aby smyk srovnal a ztrácí tím rychlost. V horším případě může dojít i k pádu. Častým problémem je používání spojky při průjezdu zatáčky. Spojka se používá ale jenom pro rychlejší akceleraci. Často se objevuje zlozvyk, že jezdec spojku přidrží, nechá lamely klouzat a zhorší se nejen průjezd zatáčky, ale strašně tím trpí i motorka. Sami jste zjistili, že dobře projet zatáčku je docela obtížné, ale pokud budete trpěliví a dáte si práci s důkladným nácvikem, budete se zlepšovat. Skok je divácky velmi oblíbeným a atraktivním prvkem. U skoku platí nejvíce ze všech motokrosových dovedností nutnost mít perfektně zvládnutou techniku jízdy. Chyba při skoku je většinou draze zaplacena pádem a tím i možným zraněním. Skoky jsou opravdovým kořením motokrosu a někdy se až tají dech nad tím, co jezdci se svými stroji ve vzduchu dokáží. Závodník může při skoku hodně získat, ale i ztratit. Vždy je však nutné pamatovat hlavně na maximální bezpečnost a opatrnost jak vůči sobě, tak i vůči ostatním závodníkům. Prvním typem skoku, který si ukážeme, je skok na rovinu. Skok má táhlý a pozvolný nájezd, který nám umožňuje držet plyn až do hrany skoku. Těžiště těla je při nájezdu mírně za středem sedla a v momentě odrazu se posune dozadu. V této pozici zůstáváme i během skoku a před dopadem se posuneme zpět do pozice nad střed sedla. Těmito změnami těžiště korigujeme úhel dopadu motorky, který by měl být u tohoto typu skoku vždy na zadní kolo. Současně platí mít při dopadu plný plyn. Jak vidíte, stejné zásady platí pro skoky do kopce i z kopce. Znovu opakuji, že je důležité přesunutí těžiště na motorce v době odrazu a ohlídat si doskok na zadní kolo a včasnou akceleraci. Posledním typem skoku, který si představíme, je lavice. V prvním případě, který si ukážeme, se jedná o lavici, na kterou najíždíme s motorkou pod stálým plynem. Těžiště těla je za středem sedla. Na úpatí skoku ubereme plyn, necháme se lavicí odrazit a těžiště přesuneme mírně dozadu. Dopadáme na přední kolo. V tomto momentě opět přidáváme plyn a pokračujeme dál. Důležitým faktorem pro ovlivnění délky skoku je vysoká nájezdová rychlost a momentální ubrání plynu před hranou skoku. To znamená, že čím později ubereme, tím je skok delší. Ve druhém případě je před lavicí plochá rovina, takže na ní najíždíme velkou rychlostí. Před vlastním skokem tedy musíme intenzivně začít brzdit přední i zadní brzdou, abychom motorku zpomalili tak, že skok překonáme vlastní setrvačností s minimálním plynem. Zároveň zařadíme nižší rychlostní stupeň. Samozřejmě, že čím by byl nájezd na lavici kolmější, tím je nutné přidávat více plynu. Ještě jednou upozorňuji na důležitý moment, kterým je odraz, kde se necháváme v vozovkách lavicí nakopnout, čímž docílíme toho, že nám motorka padá na přední kolo.
Podle intenzity nakopnutí posouváme těžiště těla na motorce tak, aby úhel dopadu byl optimální a motorka se dotkla země nejdříve předním kolem. V každém případě je nutné před prvním skokem si lavici pořádně prohlédnout a zvolit správný způsob zdolání skoku. Tak jste sami viděli, že skok na motorce vypadá obtížně a nebezpečně. Pokud ale dodržíte všechna pravidla a zákonitosti, dá se to zvládnout. Vzhledem k tomu, že se motokros jezdí za každého počasí, je nutné zvládnout i jízdu v těžkém bahnitém terénu. Jízda na bahnitém terénu k motokrosu neodmyslitelně patří a od jízdy na suchu se liší především v nárocích na stabilitu jezdce na motocyklu a nutností správné a včasné akcelerace. Říkali, že základem správné jízdy na motorce je jízda ve stupačkách, tak pro jízdu na blátě to platí dvojnásob. Důležité je držet motorku stále pod plynem a protože je na měkkém terénu nestabilní, je nutné dorovnávat rovnováhu tělem. Jak vidíte, jízda na blátě je opravdu náročná a pokud nedodržíte již zmíněné zásady, můžete se dostat do problému. Tady jezdec vůbec nekoriguje pohyb motocyklu tělem, zůstává v ose s motorkou a tím pádem ji nedokáže udržet ve směru jízdy. Motorka se začala přetáčet a aby zabránil pádu, musel ubrat plyn a tím pádem ztratil rychlost a kopec nevyjel. V momentě, kdy jde motorka do smyku, musí jezdec udělat tělem protipohyb, tak jak to vidíte. Že se to dá správně projet, vám nyní ukáže Pavel. Úspěšný průjezd zatáčkou na blátě je důležitý klidný nájezd. Důraz je opět kladen na stabilitu jezdce na motorce a její správné vedení v koleji. Také je nutné dobře trefit moment akcelerace při výjezdu ze zatáčky. Jak vidíte, nikam nespěchám a čekám, až se mi motorka dostane do osy výjezdu a pak teprve přidám plyn. Samozřejmě, že co nejdřív jdu do stupaček. A teď si znova ukážeme nejčastější chyby. Tady vidíte špatný nájezd malou rychlostí a ani akcelerace při průjezdu zatáčkou neodvrátila pád. Tady byla nájezdová rychlost v pořádku, ale tím, že si Honza brzy sedl a sundal nohy ze stupaček, udělal chybu. Vše nakonec zachránil správným načasováním akcelerace při výjezdu. Vzhledem k tomu, že na úspěšné zdolání skoku je nutná správná rychlost, kterou je obtížně v bahně získat, musíme se soustředit na správné projetí zatáčky před skokem a udržení plného plynu při nájezdu na něj. Tady je už od začátku u Pavla vidět malá akcelerace a zařazený špatný převodový stupeň, což mu znemožnilo překážku přeskočit. Naopak Michal prodal zatáčku agresivně a až do skoku udržel motorku pod plynem.
Překážku pak nádherně celou přeletěl. Teď jsme si ukázali jízdu na blátě i v těžkém terénu. Sami jste viděli, že vyžaduje trošku odlišný styl jízdy. Doporučuji nevyhýbat se tréninku na blátě i při samostatné přípravě. Často opomíjeným prvkem v přípravě mladých motokrosařů je signalizace traťových komisařů v průběhu závodu. Vzhledem k tomu, že nás čeká pouze nácvik startu a pak už budeme připraveni vyrazit do závodu, musíme si uvědomit, že na trati nebudeme sami. K dodržení pravidel bezpečnosti při závodu patří traťová signalizace, kterou musí každý jezdec znát. K signalizaci se používají prapory různých barev. Zelený prapor je volná trať pro start závodu. Červený prapor znamená zastavení závodu. Žlutý prapor znamená velké nebezpečí, pravděpodobně jezdec nebo motorka v trati. Černý prapor je vyloučení jezdce ze závodu. Při signalizaci modrým praporem musíme pustit jezdce, který je o kolo rychlejší. Černobílá šachovnice ukončuje trénink nebo závod. Povinnosti každého jezdce patří, aby se během závodu nebo tréninku okamžitě podřídil dané signalizaci. Start je první rozhodující moment a podle toho, jak se vám povede, se odvíjí váš výsledek v celém závodě. Ten, kdo má dobrou reakci a statečné srdce podržet plyn déle než ostatní, se již na samém začátku závodu dostává do velké výhody oproti soupeřům. Asi těžko najdeme v motokrosu dramatičtější situaci, než jakou je start. Koncentrace všech soutěžních strojů a jezdců na jednom místě, kdy všichni čekají na okamžik, až spadne startovní žebřík a oni budou moci vyrazit na trať, zvyšuje tep i adrenalin v krvi nejen jezdcům, ale i divákům. První věcí před startem je určit si správné startovní místo. Obecně platí, že nejlepší je ta pozice, z které vede přímá stopa na vnitřní stranu zatáčky po startu. Dále je důležité připravit si kolej za startovacím zařízením, ze které budeme startovat. Nutné je vytvořit si přímou a hlubší kolej, abychom mohli při startu agresivně přidat plyn bez náznaku smyku zadního kola. Jako poslední nás čeká úprava přejezdu startovacího zařízení, kde si vytvoříme rovný přejezd přes konstrukci žebříku. Po příjezdu ke startovacímu zařízení je jako první třeba srovnat motorku do koleje tak, aby v ní obě kola byla pevně usazena. Po opětovném nasednutí na motorku se přesuneme do základního posezu, to znamená na úpatí sedla, a čekáme na ceduli 15 sekund do startu závodu. Po signalizaci 15 sekund je třeba krátkým opakovaným přidáním do plného plynu zbavit motorku nahromaděných výfukových plynů. Po obrácení cedule na 5 sekund do startu zařadíme převodový stupeň, současně předkloníme trup, otočíme rukojeť plynu na 50% a s očima upřednýma na startovací žebřík čekáme na jeho spadnutí. Při spadnutí žebříku současně dorazíme plný plyn a pustíme spojku. Ale pozor, spojku nepouštíme naráz až do konce, ale musíme ji nechat lehce v tahu, prokluzovat.
Potom už se soustředíme na správné řazení rychlostí. Startem se dá hodně získat, ale i ztratit, a proto je důležité trénovat starty průběžně po celou sezonu a využít k tomu každé vhodné příležitosti. Věřte, že se to vyplatí. Tato kazeta by vám měla usnadnit první kroky a seznámení s motokrosem. Měla by vám pomoci nahlédnout do tajů tohoto sportu a věřím, že si ho zamilujete stejně jako já. Na závěr bych všem začínajícím adeptům motokrosu rád řekl, že pokud to myslí se závodním vážně a chtěli by něco v tomto sportu dokázat, je nejlepší svěřit se do rukou odborníků a začít v motokrosové škole nebo trénovat pod dohledem trenéra. Tak máte za sebou seznámení se základy motokrosu. Teď už záleží jen na vaší vůli a motivaci něco dokázat. Doufám, že vám tato moje kazeta pomůže k nastartování vaší motokrosové kariéry. Hodně štěstí.